Dobrý den, milí příznivci Slezské diakonie, milí přátelé, vy všichni, kteří fandíte sociální práci. Letošní rok, tak jako kterýkoliv z minulých ročníků, je provázen taky známým týdnem sociálních služeb. Slezská diakonie u příležitosti tohoto týdne již tradičně po několik let pořádá akci nazvanou Den se sociálním pracovníkem. Během tohoto dne se vždycky snažíme lidem přiblížit obsah sociální práce, představit sociálního pracovníka, představit, co dělá, a tímto způsobem upozornit na to, že je to práce velmi zajímavá, práce perspektivní. Pojďme rovnou na věc a první otázka bude směřovat k vám, paní Macková. Co vás přivedlo k práci v sociálních službách? Trošku až ty léta uběhly, tak jsem zjistila, že existuje vyšší odborná škola sociální. Vystudovala jsem úspěšně tuhle školu a sociální práce mě hodně oslovila. Hledala jsem a našla jsem výběrové řízení právě do Slezské diakonie, do duhového domu. A díky vlastně Slezské diakonii jsem našla uplatnění v sociální oblasti, nejdříve jako pracovník v sociálních službách. A potom mi paní vedoucí střediska nabídla práci sociálního pracovníka. Takže vlastně od té doby jsem v sociálních službách a té práce si strašně vážím. Veroniko, ty neděláš sociální práci, ale přece jak jsi se dostala ty do sociálních služeb? Pro mě to tehdy byla úplná náhoda. Po absolvování studia na vysoké škole mě kamarádka ze školy oslovila, zda bych se nechtěla ucházet o pozici ekonoma ústředí ve Slezské diakonii v Českém Těšině. Tu jsem neváhala ani minutu a řekla, že ano, protože ekonomika a účetnictví mě bavila už na střední a pak i na vysoké škole. Nakonec mi to vyšlo, byla jsem přijata a později mi byla nabídnuta pozice personalisty ve Slezské diakonii, což se mi vlastně splnilo takové moje tajné přání z vysoké školy, kdy se mi moc líbil předmět řízení lidských zdrojů s docentem Málátkem. A jsem moc ráda právě, že tuto pozici mohu vykonávat a práce mě baví. Bonusem pro mě je, že vykonávám tuto práci ve Slezské diakonii, která mi je blízká nejen svými hodnotami, ale i posláním, ale především tím, že pro mě práce musí mít smysl. Veroniko, vy jste ukazem toho, že v sociálních službách mohou pracovat lidé v rámci různých pracovních pozic, byť je třeba říci, že to gro tvoří pracovníci v sociálních službách a sociální pracovníci, jenom například v Slezské diakonii se dá říci, že je to 70% lidí, kteří jsou v přímé péči, ale pak jsou to samozřejmě také pozice, na které jste třeba vy, nebo jsou to PR pracovníci, projektoví zaměstnanci a spousta dalších pracovních pozic, bez kterých organizace vůbec nemohou fungovat. Takže i to uplatnění v sociálních službách jde tímto směrem. Ale pojďme zpátky k vám, paní Pavlo. Proč jste si vybrala cílovou skupinu lidí s mentálním a kombinovaným postižením? No, já můžu říct, že já jsem si tu cílovou skupinu tak moc nevybrala. Protože jsem vystudovala tu vyšší odbornou školu sociální, tak tam jsme měli možnost nahlédnout na různé cílové skupiny, ale když mi Slezská diakonie umožnila pracovat v duhovém domě, tak jsem byla tak nadšená, že prostě neuvažovala jsem nad cílovou skupinou, jo, těch klientů. Ale postupem času, jak jsem klienty poznávala a seznámila se s nimi víc a mohla jim víc pomoci, poznat je, tak jsem ráda, že s touto cílovou skupinou pracuji, protože oni jsou hodně otevření, hodně empatičtí a hlavně mají svůj i smysl humoru. Jo? A prostě potřeby, které oni potřebují, tak i mě uspokojují v rámci toho, že jim můžu pomoci. Takže si to sedlo. nebylo to myšleno takto, jakým způsobem s kterou cílovou skupinou budu pracovat, ale jsem ráda. Zeptali vás, když si budete moci vybrat, se kterou cílovou skupinou byste chtěli pracovat, tak kde by vás to nejvíce táhlo? No, asi děti s různým postižením, ať je to zdravotní
či psychické, to je jedno. Sám jsem s nimi pracoval už jednou, no vlastně už víckrát. A musím říct, že mě to i bavilo dost. A klidně bych v této skupině pokračoval dál. Takže tuto skupinu. No já asi úplně, že bych měl skupinu, kterou bych, že bych měl přímo skupinu, s kterou bych pracoval furt, nemám. To mám tak jako, že pracuji více s jak s fyzickým postižením, tak s mentálním a do toho ještě jako nějak spolupracuju se Svetlanou a Zdravíně. Takže jako kdyby se tak, mám takové 3-4 skupiny, s kterými se nějak, jako, nějak spolupracuju nebo dělám dobrovolníka nebo dělám jako osobního asistenta, tak se to prostě tak jako střídá. Nemám přímo uložení jednu skupinu, na kterou bych se zaměřoval. Takže nejste nějak v tom vyhraně, jste otevřený. Ano. Jak je to u vás? Já bych chtěla pracovat u malých dětí, ale tak uvidím, postupem času se to může kdykoliv změnit. Takže. Tak já bych po loňské zkušenosti, kdy jsem byla povolána do domova Gorítko, chtěla pracovat se seniory, protože mě prostě naplňují a baví mě poslouchat jejich příběhy a vidět jejich úsměv na tvaři. Veroniko, ty to z jiného úhlu můžeš posoudit, ke které cílové skupině z hlediska personálního se nejlépe či nejhůře vybírají kolegové do služebky, řekněme, ten zájem je největší, jak je naopak, bychom ho chtěli podpořit? Tak především se hůře zhánějí pracovníci profese sociálních pracovníků, ať už do jakékoliv služby. Snáze to jde potom do služeb, nebo ten nárůst počtu uchazečů evidujeme u služeb, kde se poskytuje odborné sociální poradenství. Snáze se také hledají pracovníci do ambulantních služeb, sociální pracovníci do ambulantních služeb, jako jsou například sociálně terapeutické dílny nebo denní stacionář. Hůře potom obecně sháníme pracovníky v přímé péči, tedy pracovníky v sociálních službách, do pobytových služeb, kde vlastně pracují i na 12-hodinové směny a i noční. To je někdy velký problém, kdy je to obtížné i z hlediska zdravotního stavu některých uchazečů, jelikož ne všichni splňují zdravotní způsobilost k tomu, aby mohli vykonávat náročnou, mnohdy náročnou práci, například v pobytové službě u seniorů nebo i v terénní pečovatelské službě. Tedy se dá říci, že každá ta služba, ať už ambulantní, pobytová, terénní, má svá specifika a s tím jsou spojeny pak požadavky de facto na výkon práce, ať už přímé péči pracovníků v sociálních službách nebo sociálních pracovníků. My jsme si už tady o tom povídali, že potřebujeme posilovat status profesí v sociálních službách, vnímat to, jak ukázala covidová pandemie, že sociální služby a profese v sociálních službách mají své nezastupitelné místo. V podstatě naši kolegové stáli v první linii a pečovali napříč různým otázkám, které v službách vyvstávaly, napříč vládním omezením a pečovali tak, aby byla zajištěna, jak říkala Veronika, ta celodenní péče, která zajištěná být musí pro lidi v nevyhovujících situacích. Kde tím mířím? Paní Pavlo, jak vy vidíte perspektivu v období 5 let sociálních služeb? No, co se týká, tak na tuto otázku jsem teda uvažovala dlouho, protože já nejsem typ člověka, který by rád měnil nějaké koncepty nebo prostě nějakou tu svoji práci. A já jsem ráda, že vlastně tu práci, co dělám, tak ji mám ráda a chtěla bych, aby zůstala taková, jaká je. Jo. Více se mi zdá, že vlastně postupem času ta práce začíná přesahovat někdy rámec papírové práce. Jo, ale pořád se snažím, co se týká vlastně sociální práce s klienty, preferovat, abych s nimi byla co nejvíc. Jo. Pořád pro mě je podstatou věnovat se těm klientům a být s nimi a vlastně v rámci toho fakt se jim věnovat, ale chtěla bych tu práci zachovat taková, jaká je, i když je náročná.
ale i ta náročnost má něco do sebe a prostě můžu, vím, že prostě pro ty klienty můžu udělat něco, co oni nezvládají, co potřebují, mohou se na mě kdykoliv obrátit a v takovém souladu bych chtěla, aby to neustále pokračovalo. Tady říkáte de facto tím, to je takové to poslání těch sociálních služeb, které vede ke zvyšování kvality života člověka v sociálních službách. Že lidi nemůžeme změnit zdravotní stav nebo ho nějak významně ovlivnit, ale můžeme ovlivnit kvalitu života. Zatím se mě drží myšlenka, že chci pokračovat v sociálních službách, ale musím říct, že na můj život jsem už změnilo hodně názoru a nechci říct teď konečnou verzi, že ano, budu pokračovat, ale určitě chci pracovat s lidmi, ale ještě nevím jak a kde. No, já bych asi chtěl buď pracovat, chtěl bych ještě zkusit studovat vyšší odbornou školu sociální práce, a v této škole bych chtěl pracovat v jakékoliv sociálním zařízení. Už třeba jako, bych pracoval jako osobní asistent, tak je to práce, která mě baví, která mě úplně. Já bych také chtěla zůstat asi v sociální sféře, ale jako kdo ví, co bude a co mě začne bavit víc, nebo tak, kam mě život zavede. Tak já bych také chtěla určitě začít v nějakém sociálním zařízení a poté uvidím, co mě bude táhnout víc. Fajn, my budeme věřit, že vaše motivace se bude dál ubírat pro pomoc lidem. Obrátím se tedy na Veroniku. Jak vy vidíte nábor v následujících 5 letech jako personalista? Jak třeba přesvědčit tyto kolegy, aby zůstali v sociálním sektoru? Tak především záleží hlavně na tom, jak se bude vyvíjet podpora i ze strany vlády, finanční myslím, ze strany vlády v budoucnu, Slezské diakonie. Bude také záležet hodně na tom, jaký statut právě pracovníků v sociálních službách a sociálních pracovníků bude vnímán u veřejnosti, jak to bude ta veřejnost vnímat, jak se sami studenti budou rozhodovat o svém budoucím uplatnění, jestli budou motivováni natolik studovat sociální obory a především budou chtít zůstat v tom oboru i nadále a hledat tak své uplatnění. Takže záleží to na mnoha faktorech. Ovšem dnes už můžeme vidět, že ten krok kupředu jsme udělali například v období pandemie covidu takový, co se týče technologií, kdy se změnila ta organizace výběrových řízení, kdy jsme především přešli právě na online vysílání výběrových řízení, kdy vlastně Slezská diakonie má mnoho středisek i vzdálenějších od svého sídla, takže to nám pomohlo i v tom, že jsme efektivně mohli plánovat svůj čas a došlo také k úspoře nákladů tím, že vlastně těch dojezdů do těch vzdálenějších oblastí. Takže určitě ta pandemie covidu měla, teda pro mne to byl takový přínos v tomto, že jsme se hodně posunuli v těch informačních technologiích. De facto vy říkáte, že sociální služby nebo organizace taky reagují na vůbec změny, které procházejí ve společnosti a snaží se být inovativní a atraktivní pro vás, protože přijímají řadu nových technologií, jak už tady Veronika hovořila jenom o jedné výseči, to jsou výběrová řízení, kdy de facto, když jsou dneska online, šetří čas uchazečům, ale je to spousta inovativních projektů, které se týkají práce s cílovými skupinami, využití vůbec moderních technologií při práci. Nás konkrétně v organizaci covidová doba přinesla implementaci biometrických PR, zavedení digitalizace personální práce a spousta dalších a dalších věcí. Já věřím, že sociální práce je a bude perspektivním oborem. Tak jak už jste tady říkali, je to poplatné spoustě věcí, je to spojeno s motivací lidí, s uznání sociální práce jako plnohodnotného jednak studijního oboru, ale i jednak profesí v sociálních službách.
je to spojeno se zájmem lidí vstoupit na tento trh, rozvíjet se na něm a být na něm úspěšný. Slezská diakonie je důkazem toho, že kolegy má a že je má stabilní, že je má loajální, že pohyb, který byl během pandemie v naší organizaci, je naprosto zanedbatelný. Proto vnímám, že můžeme udělat ještě spoustu věcí, které podpoří vaši motivaci, a to i ve spolupráci se vzdělávateli. Proto i dnešní setkání tady na půdě střední odborné školy profesora Zdeňka Matějčka, za což vedení školy děkujeme. Děkujeme všem pedagogům, kteří s námi léta intenzivně spolupracují. Děkuji vám, milí diváci, za vaši pozornost. Děkuji všem svým hostům, kteří přijali pozvání do dnešní diskuze. Přeji vám, aby sociální práce pro vás, tak jak jste říkali, představovala ten smysl života, to naplnění, uspokojení klientů, které je velmi důležité pro náš obor, a je rovněž vaším uspokojením. A přeji si, abychom mohli dále působit takto, měnit celospolečenské podmínky pro její rozvoj. Takže všem vám ještě jednou děkuji, vám, milí diváci, za pozornost. Mějte se krásně, těšíme se někdy zase na viděnou. Naschledanou.